Takže já vás tady dneska znovu vítám a tady to video bude vlastně o tématu o nahrávání, nahrávacích programech a prostě okolo všech tady těch debat, diskuzí a všech možných blbostech, co se teďka šíří všude možné. Takže já bych začal jakože tím, že jakože nejčastěji, jak si dívám třeba, jak jsou ty skupiny na Facebooku, takový ty jakože československá komunita a takové ty kraviny, jo. Já tam samozřejmě jsem a jako sleduju to trošku ty příspěvky a tam je jakože každou chvíli, já nevím, určitě tak třikrát do týdne tam je, jaký nejlepší jakože nahrávací program, jo, a doporučte mi nějaký třeba kromě Frapsu, protože ten bere hodně FPSek a tak prostě, jo. A jako já se nad tím celkem jakože směju, protože já jsem kdysi jakože se do těch debat zapojil, normálně jsem napsal, že třeba Fraps je normálně v pohodě, i když jako hodně lidí to samozřejmě za chvilku vyvracelo. Ale jako teďka už se nad tím jenom směju, protože samozřejmě ti lidi tam furt píšou, co je lepší a tak. A já říkám jakože každý to bere ze své zkušenosti, jo, každému se na tom programu líbí něco jiného a proto ten program používá. Já používám Fraps, protože je jednoduchý. Dobře, žere hodně FPSek, tak se budu snažit nějak ten komp zrychlit, aby ten Fraps tolik nežral, že jo. A když prostě žere a nemáte rychlý komp, tak třeba si koupím tu Avermedi. Je to hardware na záznam obrazovky a prostě je to úplně nejlepší, protože to nežere vůbec žádný FPS, takže vás to nemusí srát, ale stojí to 3,5 tisíce, takže jako to je další věc, že byste to museli vrazit docela prachy a to nikdo nechce, že jo. Všichni chcou kvalitu a samozřejmě to chcou zadarmo, všichni chcou, aby to mělo malou velikost videa, aby to nebralo FPSka, aby to bylo kvalitní, aby se to moc nekompresovalo. Takže jako já říkám, že prostě každý má nějaký svůj program, určitě vám jakože ti lidi vám tam můžou napsat, jakože doporučit, jaký program byste mohli jakože používat, protože má s tím vlastní zkušenost a prostě používá ho, takže může napsat o tom, jako co to má za plusy, za mínusy a tak dál. Jako to je normální, jo, ale prostě potom snad začnou jakože schazovat lidi, protože jo, jako to je zase na hovno, protože to bere ty FPSka jako strašně a tady to má ještě nejlepší kvalitu, nahrává to ve Full HD třeba a tak. Jako těch programů je x několik, jako to máte, začnu Frapsem, protože ten používám já, potom tady je Bandicam, DxStory, já nevím, co si vzpomenu, Action, OBS a td, Camtasia, ještě tam je. Prostě každý používá něco jiného, každému se na tom něco líbí, třeba na Camtasii, že se to dá rovnou editovat to video prostě. A že na DxStory je hodně nastavení, ale někomu to zase vadí, že je tam hodně nastavení, takže jako to je zase na tom člověkovi prostě, jak si to prostě vybere tady to a jak se mu to bude líbit, jo. Já Fraps používám třeba 2 roky a je mi to úplně koule, jako kde jako nějaký jiný program vůbec jsem o tom neuvažoval, prostě nahrává to, je to dobře. Dobře, dělá to velké videa, no a co? Videa prostě hodím to do Vegasu, jako to dělá snad každý, že to video ještě jednou střihne prostě se, třeba má tam blbý začátek nebo konec, třeba to zapnout blbě ukončit a prostě musí to v tom ustřihnout, takže jakože stejně bych to renderoval, i kdyby to mělo třeba 300 MB a já bych to stejně renderoval, tak by to mělo stejně 300 MB. Takže já jsem vám to teďka řekl všechno, jakože to jsem chtěl tohle video říct, trošku jsem to vzal takovým tím stylem, jak to třeba říká naprosto retardovaný, protože jsem se na to teďka díval asi na 5 dílů. Ale prostě teďka mi to napadlo prostě takhle, protože tady to mi jakože taky hodně sere tady ta věc, nechci ho kopírovat, jakože to je další věc a to je jedno. Tak já doufám, že jsem to teda všecko takhle shrnul, jo. Možná trošku čekám, že tady pod tím videem budou nějaký ty debaty, jakože si tady možná vymýšlím nebo tak, ale to je jedno možná. Protože to je prostě jako, jak říkám, na každém člověku zvlášť, který program si vybere. Tak, já se s vámi loučím a zatím zdarec.